Dámy a pánové, přichází muž, který kdysi tančil jako sólista v Národním divadle a dnes dělá módního poradce a stylistu osobnostem, filmařům i televizním stanicím. Pan Martin Gruntorát. Ahoj, ahoj, prosím. Martine, já přečtu nějaký titulky, který o tobě jsme si našli. Stylistu Martina Gruntoráda oslovují hvězdy showbiznesu. Z bývalého tanečníka je dnes módní guru. Martin Gruntorád, odmala mě zajímaly hadry. Nebo díky tanci má dodnes zdravotní problémy. No, takže bývalý tanečník, a ještě bych řekl, že spolupracuje s televizí Prima na seriálu Cesty domů. Oblíká prostě slušní lidi, ale i umělce. Kluci, já se budu muset omluvit, jak jste chtěli, abych ten rozhovor začal já. Já jsem asi, tady došlo k drobnému omylu, jo. Já jsem si připravil teda obrázek, díval jsem se na internet. Je to tento obrázek. No, a proč je tam tento obrázek? No, jelikož jsem se díval na internet a on Martin Gruntorát je sládek pardubického pivovaru. Ne? Jakože shoda jmen. Asi bohužel, no. A v tom případě moje otázky, které jsem si připravil... Ne, já to zkusím, ale myslím, že tam trošku bude něco haprovat. Dobrý den, Martine. Nevadí vám, že vaši klienti jsou téměř výhradně všichni alkoholici? Martine, lidé jsou asi zklamaní, když zjistí, že to, co jim nabízíte, je teplý. A pak už mám tady, a co ty pověstné trubky, jak to správně pročistit? Tím končí můj úvodní vstup a pomoc moderátorům s jejich otázkami. Já můžu dokovat, tě takhle vidíme, ano. Martine, ty seš stylista. Co říkáš tomuhle, co má ten pán na sobě? No, já bych ho takhle nepustil před kameru. No tak ho vypněte. Takže není to sládek, je to stylista, jak už jsme řekli. Martine, jak se člověk stane stylistou? Protože to není úplně normální povolání. Jako. Tak jak se to vezme? Normální asi není, ale byl to nějaký zájem, který jsem objevil už v dětství, že mě bavilo se oblíkat. A kolik máš doma věcí jako ty jako stylista? Hodně? Jako, nevím, na kusy, jestli se to dá. Já jsem radši inventuru nedělal, ale málo jich nemám. Já mám všechny věci na třech ramínkách. Já mám asi víc těch ramínek. Jo? Hmm. Já mám všechny věci na třech ramínkách. Mám tam košile, kalhoty, bundy, ponožky si na to dávám. Mám tam, už tam vlastně nemám nic. Takže já mám vlastně dvě ramínka volný, já jsem nebyl. Proč já si to nerozdělím? Prosím tě, ty radíš lidem s oblečením, kdo využívá tvoje služby? Není to tak dávno, co mi zavolali z Primy, že by rádi, abych oblíknul herce seriálu Cesty domů, tak to byla vlastně jedna z posledních takových větších zakázek. My jsme se mohli podívat na tvoje oblečení. Můžu vás poprosit o fotografii Richarda? Já jenom, Martine, chci říct, že tohle není legrace, že to je opravdu, jako řekli, oblíkni si, já tě vyfotím a Martin nám to zhodnotí. A můžu se tě zeptat, Géňo, jako takhle jsi se vymustroval kam? Já jsem si myslel, že bych šel někam jako do společnosti, mezi jako boha... jsem dostal úplně trému, jak se mě koukáš. Mezi jako bohaté lidi, takový jakoby nějaký ples, jakoby. V takovémhle outfitu by tě do té žádné společnosti určitě nepustili, jo. Ale chválím barevnost, tmavý oblek, bílá košile, to je klasika. Kalhoty bych trošku nechal zúžit. Možná zkrátit dílku rukávu u saka. Pásek je průměrnej, tak asi tak. Proč to musím poslouchat tohleto, ty vole? Pásek, to mám po fotovi, že jsem ještě řezal. A je to vidět. Tak mi není dobře, no, ty vole. Snad řešíme v oblečení, ne psi. Tady to jsem si myslel, Martine, jako tak pro volný čas. Tady jsi spolepšil s páskem. Mám po matce. Jsi zatajil, že maminka měla vkus. Pak se mi líbí, že docela se ukazuje, že nejseš totální ignorant, protože hezký detail toho
trička, který si zdal takhle částečně jako za tu přesku. Tak jako ležérně jsem se o tom jako zastrčil, jako že to jako se to stalo náhodně, když jsem se tak to je náhoda, třeba, tak když jsem se zrovna třeba drbal, víš, aby to nevypadalo. Tak to je náhoda. Jak bych to řekl, to tričko mě vlastně ani moc nevadí, jako jo. Já ale jako achilova pata je od kotníků dolů, jako jo. Ukazuje se, že jako ty a boty to bude asi... Prosím další fotografii. Richarde? Tady to je, protože já jsem čestným členem takového dobrovolních hasičů v Tlumačově a dostal jsem od nich uniformu. Tak jsem si vzal na sebe i uniformu, aby si věděl, že nechodím jenom tak jako ležárně oblečený, ale že mám i jakoby, že mi slušejí i uniformy. Jsou hasiči. Říká se, že uniformy slušejí. Ano, to já vím, proto jsem si ji vzal. Ale výjimky potvrzují pravidlo. No. No. Tohle mě totiž tohle přišlo nejvýhodnější. Tady tenhle ten kožený oblek, že? Ne, to je výhodný pro lidi, jako jsem já, pro stylisty, protože tady se můžu na něm vyřádit. Jo, jasně. No, ale... Tady vlastně tímhletím se dá říct, že vlastně nic neskazíš, že jo? Ale já ti to doporučuji takhle chodit v privátu. Akorát samozřejmě se spěčuje, protože jako třeba na nákup nebo do tramvaje, protože se tý tramvaj třeba musí chytit, nebo vzít věci. Nákupy jsou problém, že jo? Nákupy jsou... nakoupíš, máš nákupy, máš tašky a tam je to problém. Ano, a to jsem já vyřešil tímto návodem, prosím o fotografii. No, už má pocit, že je oblečený. No, má prostě si kam dávat věci. Ale musím někoho poprosit, aby mi je tam dal, protože si tam budu dávat sám. Zase musím udělat tohleto. A tady to je ohrnutý všechno dobře, ne? To nevím. To nedokážu posoudit. My jsme Martina požádali, aby, když se tomu věnuje, aby přinesl nějaké oblečení a pokusil se mě nějakým způsobem vystylovat. Takže teď se asi do toho teda můžeme dát, jo? Já bych do toho šel. Tam-ta-ra-ra. A teď mi jenom řekni, to jako je vážně? To je jako vážně. A v tom budu vypadat... Jinak. No tak to... Trendy. Fakt? No. Dobře. Tak jdem na to, jo? Promiň, jak mi došly otázky. No. A to jsme na začátku. Dobrá figura. Cifu. Myslím si, Martine, že to bude tvůj první stylistický neúspěch. Figura je dobrá, ale na nic se mě neptejte. Jsi zaštíhlel v těch červených kalhotech? Boty, to je alfa omega celého outfitu, hele. Tyhle ti určitě budou tady, prosím. To už... Děkuju. Ne. Ta se používá právě s těma botama. No, ale když už tam tu nohu mám? Jo, tak. Ani teď. No tak dobře, udělám. No, dobře, tak seš od toho. Když jsem jí tahal, tak je nějaký uplatnění. No tak to, já si to ještě chvilku. Jo, užij si to, Tady to. Ne, a tam se lžíce nestrká. Já tě vystajluju na podzim, jo, když třeba půjdeš s pejskem a s manželkou. Určitě, to já, ježiš, to já už se těším. No já si myslím. Počkej, až tě uvidí. Takhle jako budu oblíkat celou dobu, no, že jo? Jasně. A pes se mi do té doby pochče v obyváku. Dámy a pánové, novou módní kolekci Martina Gruntoráda předvádí Michal Suchánek. To je dobrý. Dámy a pánové, Martin Gruntorád! Děkuju, Martin.